Ahoj, já jsem Bára a tohle je Kuba. A tohle je podcast Startup Jobs. Představíme vám něm novinky ze světa startupů, HR, technologií a z trhu práce. Tak vítejte na palubě. Počítal jsem, že nám dojdou prachy. Já jsem jako 3 dny jsem nespal. Dnes jsem šel za těma klukama, kteří se tam snažili změnit svět. Tam vlastně vzniklo Dáme jídlo a podobné věci. Přichází teď ta nová, mladší generace. Ty už přesně jako nechtějí být jako furt v práci, hledají tam trošku jiný věci. Když ty ta práce nebude bavit, tak vám odejdou. My prodávali jsme prací prášky v Maďarsku. Vlastně dostal na startup, že psali myšlenka super, vypadá to super, ale to logo je hrozný. Já vlastně nevím, jak to vypadá chodit do práce jako zaměstnanec. Mně by se třeba líbilo pracovat týden někde v Mekáči nebo v něčem. My tady v prvním díle Startup Jobs podcastu máme tak trochu prvoplánového hosta, našeho zakladatele a šéfa Filipa. A dneska s ním probereme asi jako stěný a světlý stránky podnikání, hledání práce i to, jak si udržet co nejspokojnější tým. Takže Filipe, vítej ve své zasedačce. Díky za pozvání. Doufám, že se cítíš jako doma. Snad jo. Druhý obývák. No. Začneme tou otázkou, na kterou znám možná už jako někdy odpověď, ale proč tě před 9 lety napadlo založit Startup Jobs? To je asi nejčastější otázka, na kterou odpovídám. Asi si dám nějakou kratší verzi. V podstatě vzniklo to, když jsem studoval na vysoké škole, kdy já jsem měl nějakou vedlejší specializaci marketing a tam jsme dělali s velkýma firmama. Takže jsme dělali projekty pro velké firmy, prodávali jsme prací prášky v Maďarsku a kupovali televizní reklamu v těch projektech. A pak jsem pomáhal ve Startup Yardu, což byl startupový akcelerátor, nebo stále je. Takže já jsem vlastně jako dopoledne seděl v té prosklené zasedačce v Karlíně. A odpoledne jsem šel za těma klukama, kteří se tam snažili změnit svět. Tam vlastně vzniklo Dáme jídlo a podobné věci, kdy se ty projekty vešly prostě do jedné zasedačky všechny. A když jsem viděl jako rozdíl těch dvou světů, tak když jsem přemýšlel, kde bych chtěl pracovat, tak bych chtěl dělat někde ve startupu. A jenže kde takovou práci najít? Já bych si ji asi našel, ale většina lidí si ji jako najít nemohla. Tak jsem založil webík Startup Jobs, který se chytil. Mělo to být spíš jenom takový, abych já ulevil tomu svýmu svědomí, protože mě jako štvalo to, že celý svět posouvá všechny do těch velkých firm a ty startupy, které ty lidi opravdu potřebují, ty dobrý lidi, tak prostě se jim nehlásí nebo nemají, jak se tam dostat. Tak jsem založil webík a nějak se nám to chytlo a po 9 letech jsme pořád tady. Takže to, že ti nikdy jako se vždycky nenapadlo, že by se šel zaměstnat. Prostě jako, že jako opravdový zaměstnaní, že tady máš pracovní portál, kde vlastně přes který se ti lidi hlásí do nějakého zaměstnání a ty si vlastně jako nikdy neskoušel. Prostě, ale to bylo to podnikání, ta radost, prostě co ti dává smysl od začátku. Je to vtipný, na mě teď vyskočil facebookový status 10 let zpátky, kdy jsem psal, že uvažuji o tom, že bych se nechal někde zaměstnat, jestli nemají lidi nějaký typy, co by bylo jako dobrý dělat. A jsem rád, že to jako nedopadlo, protože nevím, co bych dělal, ale jako já jsem vlastně nikdy neměl nějakou jakoby práci od 9 do 5, nebo že bych měl nějakého zaměstnavatele, dělal jsem nějaké jako různé projekty a podobně, ale nic, kdybych jako opravdu chodil do práce, takže já vlastně nevím, jak to vypadá chodit do práce jako zaměstnanec. No, asi to není vždycky jenom růžový, jsou nějaké stěnné stránky teda podnikání nebo vedení firmy? Občas je to náročný, zvlášť teďkon ten, třeba ta covidová doba nás jako hezky prověřila, když prostě spadnou příjmy o 75% dolů a člověk má tu zodpovědnost za ty lidi, kteří očekává, že to nějak vyřeším, že budou prostě mít na to, aby zaplatili svoje hypotéky, tak je to jako občas náročný, ale je to vlastně furt sranda a furt mi jako dává smysl to dělat. Přemýšlel jsi jako někdy ze srandy, že by se zkoušel někde zaměstnat? Já vím, že ti chodili nějaké nabídky, nebo chodí ti ještě ty nabídky prostě. A teď už mi nikdo moc jako nepíše, že by mi někdo nabízil práci. Občas se ozvala nějaká rekruterka, že viděla, že jsem měl někde v profilu Java, tak jestli by nechtěl dělat jako Java developera, jsem říkal, jako, že můžu to zkusit na týden. Jako, že měl jsem jeden semestr na vysoké škole, ale vlastně teď jako nějaké nabídky ani nechodí, protože všichni asi pochopili, že já jsem to kdysi někdy České televizi v rozhovoru řekl, že jsem jako nezaměstnatelný a to bylo vlastně jediné, co střihli do té televize. Takže to vlastně svět ví, že. A co by si, kdyby si fakt jako se chtěl zaměstnat, kdyby se stalo něco, nebudeme říkat vůbec radši co, ale hypotetická otázka, jak bys to udělal? A možná jako 2 varianty, kdyby existoval Startup Jobs, neexistoval Startup Jobs. Tak kdyby existoval Startup Jobs, tak nevím, proč bych si hledal práci, že? To je asi no, ale hypotetická prostě jako, fakt jako všichni to tady řídí, funguje to prostě tak, jak má a ty se
seš na tom svém obláčku prostě spokojený a chceš se prostě užít nějaký měsíc prostě někde. A no, já tam mám takovou jako myšlenku, že mi by se třeba líbilo pracovat týden někde, někde v Mekáči nebo v něčem podobném. Kde by prostě bych měl nalajnovaný celý den, řekli by mi jako do každý krok, co mám dělat. To bych si třeba jako někdy vyzkoušel, ale zatím někdo jako nechallengeoval, že bych měl jít pracovat jako na týden do Mekáče. Doufám, že to teď se nestane. Ale jako kdybych hledal tu práci, tak vlastně mrknu na Startup Jobs logicky, protože tam jsou ty firmy, které jsou mi nejbližší. Mm-hmm. Druhý krok, jako už vlastně znám za těch 10 let spoustu lidí z těch startupů, nebo sleduju tu startupovou scénu, tak bych se nebál jim jako napřímo napsat a zeptat se, jestli tam nemá něco zajímavého. Mm-hmm. Asi bych teda spíš začal tím přístupem, že bych to vyhodil na LinkedIn, že hele, hledám práci. Zkuste mi něco nabídnout, abych měl ten pocit, jako že jsem žádaný. Jasně. A ještě možná poslední drobnost, jako tady jsi prošel a řídíš tady vlastně jakoby skoro všechny oddělení, ve všem máš jako prostě, že jsi to ze začátku prostě dělal všechno sám. Do čeho bys ses chtěl pustit jako ideálně? Je to jako managing prostě jakoby nějak, jako nějaký komplet nějaké firmy, nebo co by to bylo? Jako já jsem vlastně jako přemýšlel, co mě jako baví, nebo co mi jde. Aha. A ve finále je to nějaký jako řešení problémů. Který mě vlastně jako baví. Teď záleží, jaký jsou ty problémy, že když jsou jako zásadní problémy, tak to člověka úplně nenaplňuje, ale asi tím směrem možná jako produktově třeba se věnovat. A nebo pak přijde, že bych možná nebyl úplně špatný, kdyby se jenom jako povídal s lidmi a dělal nějakýho happiness manager, prostě, protože mě to vlastně baví. Jo, s sebou má věcmi asi souhlasíme, asi že by to prošlo. No a co je pro tebe nejtěžší na vedení firmy? Jestli to jsou ten managing těch lidí, nebo naopak nějaká technologická stránka, řešit pořád, jak to posouvat dál produktově a tak. Co je to největší gro toho? Já myslím, že nejtěžší asi je ta komplexita, protože ono to je větší, má to takový správný jako ledovec, že vidíme jen tu špičku, že to, co vidí lidi na Startup Jobs, je web, pár jako stránek, ale zatím je spousta lidí, spousta procesů, spousta práce a asi nejtěžší mi přijde jako skoordinovat to, aby jako všechno fungovalo, aby někde nám něco neutíkalo, nebo se někde něco nerozbilo, nebo když se to rozbije, aby jsme jako to opravovali a kontinuálně vylepšovali vlastně všechno. Jo, takže držet v hlavě tu celou firmu mi přijde asi jako nejtěžší a vědět, že tamhle je něco jako třeba slabší, ale teď prostě je nějaký důvod, proč se tomu nevěnujeme, ale mám to někde na seznamu a opravíme to. A jak velkou váhu na úspěchu firmy, nebo na úspěch firmy, nejenom teda na naší, ale na firmy obecně, má podle tebe ten fungující tým? Jak moc je důležitý, aby ten tým spolu fungoval nejenom jako pracovně a lidsky? Myslíš, že to je fakt zásadní pro biznis, nebo to je jenom taková jako třešnička na dortu? Já myslím, jako pro mě je to nejzásadnější. Jako znám firmy, kde ty lidi se fakt berou jenom jako ty čísla, nebo jako ty stroje, prostě chytřejší roboti. Ale myslím, že v tom oboru, kde děláme, jako ve startupech, v technologických firmách, jsou ty lidi ten základ, protože ta firma vlastně nemá vlastně žádnou jinou hodnotu, nemá vlastně nějaký jako velký výrobní mašiny nebo něco jiného a má ty lidi. A když ty lidi fungují a když prostě se těm lidem dá věřit a dá se jim ta důvěra, dá se jim ten prostor, tak ta firma může růst a já pak můžu řešit jako jiné věci, můžu posouvat tu firmu strategicky, a nemusím řešit to, jestli tamhle někdo vystaví fakturu nebo něco podobného. Takže myslím, že jako to je základ toho, aby ta firma mohla růst, postavit ten tým, na který člověk se může spolehnout. Myslíš, že startupy nebo to, co ty firmy, co my máme třeba v tom portfoliu, že už na tím také přemýšlej, že si za začátku řeknou jako strategii, jaký lidi prostě, jaký typ lidí chtějí hajerovat prostě tak, aby to fungovalo, aby dlouhodobě měli v tom týmu, jako děláme třeba my, nebo u nás to většinou tak funguje, nebo tak jsem chápal, že ty prostě chceš toho člověka po každý vždycky poznat jako nakonec a když máš takovýhle feedback od nich, jakože se to učej, nebo že to umí tyhle ty naše firmy, co to má? Já myslím, jako, že se to zlepšuje obecně, jako za těch, jak to pozoru těch 9 let, tak ze začátku vlastně nikdo neřešil, jestli jsou ty lidi vlastně v té práci spokojený, nebo co řešej. Jo, teď, že v poslední době přišly nějaký ty benefity v podobě nějakého poradenství, třeba i psychologického, aby se s těma lidma byli jako spokojený a někdo se s nima bavil, to jako 9 let zpátky nebylo. A ty firmy dřív přemýšleli, prostě potřebujeme tady další 3 výváře, prostě dáme tam nějaký lidi, ono to nějak bude fungovat. A přijde mi, že ono je to i nějakým tím nástupem nových generace, prostě, že ty lidi už mají trošku jiný priority, protože ty lidi, ty milenialové, nebo jak jsou tyhle, já se úplně nepamatuju, která kategorie, která, jo, ale prostě jsou ty generace, že jo, kdy ty lidi nejdřív měli prostě práci jako ten středobod života, prostě strávili tam 12 a pak
přichází teď ta nová, mladší generace. Hodnoty se posouvají. Možná spíš za to vlastně. No a ty už přesně jako nechtějí být jako furt v práci, hledají tam trošku jiný věci, když ta práce nebude bavit, tak vám odejdou. Jo, a už to má trošku jiný specifika. Jak myslíš, že by ty firmy teda měly vlastně motivovat zaměstnance, aby v té práci byli spokojení? Myslíš, že jde právě o nějaké poznání i z té osobní stránky, nebo jakým způsobem myslíš, že by firmy měly k tomu přistupovat? Jo, mně přijde, že jako když znám toho člověka, vím, co ho trápí, vím, co řeší, taky vím, co ho motivuje a můžu s ním pracovat. Což samozřejmě se jako nedá pak dělat ve firmách o tisíci lidech, prostě nemůže být ten člověk, co zná všechny. Ale dokud to jde, tak mi to přijde jako nejefektivnější. Teď jsme přidávali nějaké benefity v formě penzijního připojištění a mě to jako nikdy nenapadlo, že by to někdo chtěl. Ale když tím prostě jsem se zeptal, co by vám teď pomohlo a přišli jste s tímhle, říkám, tak jo, to dává smysl prostě. Jo, a mě samotného by to nenapadlo, že mi to nepřijde jako nějaký sexy benefit. Prostě, když se člověk podívá na sexy benefity, tak prostě stravenky nebo stravenkový paušál, který máme, taky prostě nezní úplně sexy, prostě, že by kvůli tomu lidi šli do firmy. Ale když pak vlastně jsou to nějaké extra peníze, které můžeme utratit za burger, tak dobrý. Co jsou sexy benefity znáš, nebo když teďka o nějakých jako zajímavých výhodách, které mají právě třeba startupy u nás, a co u nás nejdrojí, něco jako zajímavého, co třeba není ještě úplně standard ve všech firmách? No, mně přijde nějaká ta terapeutická pomoc, nebo nějaká pomoc, protože my jsme s tím začali už dlouho, myslím 2017 nebo něco podobného. Jsme vlastně spojili vlastně s Tomášem Zetkem, který začal chodit do firmy a bavit se s lidma, řešit vlastně, nevím, co vlastně s lidma řeší, ale pointa je vlastně, aby byli spokojenější, to mi přijde jako teď nějaký nejmodernější trend. Ta korona určitě jako obecně akcelerovala nějaký jako home office a práci jako remote, že teď už třeba tady v kanceláři se ani nepotkáváme tolik, protože jsou lidi jako rozlítaný, což občas je trošku škoda, ale jako funguje to. To mi přijde jako teď asi ty nejnovější trendy. Myslím na to, aby ty lidi byli v pohodě, i když jsou doma v podstatě. Jasně. Teď jsme se bavili o nějaký teda investici do toho lidského kapitálu, už to tak vezmu, ale třeba minulý rok jsme si všichni prošli nějakou takovou krizičkou a teď ten další nebo to další období počítáme s tím, jako že to bude všechno už dobrý a porosteme. Do čeho by, myslíš, jako firma měla investovat nejvíc, když se daří? Jak na tím přemýšlíš ty? Je to otevřená otázka. No, to je hrozně široký, že? Určitě by měl investovat do toho, aby se jí dařilo dál, že jo? Jasně, obecně. Což vlastně je, že to investuje se do těch lidí, jo? Že my teď třeba nabíráme víc, než jsme nabírali předtím, aby jsme měli větší kapacitu, mohli dělat víc věcí. Furt ale myslíme nějaký zadní kolečka, protože si pamatuju ten únor nebo březen, kdy vlastně všechno spadlo. Já jsem teď se podíval, kolik máme na účtě, spočítal jsem, kdy nám dojdou prachy a tak já pracuji na tom, aby jsme těch peněz měli vlastně jako co nejvíc na tom účtě, kdyby se stalo něco podobného, aby jsme v celém týmu mohli vydržet co nejdýl. Takže pracovat s nějakou rezervou a pak vymýšlíme, co dál. Že? Takže teď řešíme, že vyrazíme do zahraničí, nebo už je to vlastně v procesu, což může být potom zase nějaká další noha toho, kdyby to někde jako spadlo nebo se rozbilo, tak aby jsme měli prostě nějaké alternativní zdroje. Takže vlastně můžeš říct, jako, že ten minulý rok, že ti pomohl v tom jako uvažování a dal ti jako nějaké zkušenosti, co ti ty minulý nedali, dá se to říct? Jako určitě nebyl příjemný, ale myslím, že byl jako hodně zajímavý. Člověk se jako naučil spoustu věcí. Prostě když si pamatuju, jak jsme měli ten call, když jsem říkal, promyslete si, o kolik můžete jít s peněz modelu. Já jsem jako 3 dny jsem nespal, když jsem měl jsem to jako napsaný, stejně jsem to neřekl tak, jak jsem chtěl. A fakt jsem se bál, že to všichni zavřou a už vás nikdy neuvidím. Že jo? A za 10 minut jsme zase řešili blbosti, jako vždycky prostě na meetingu. Tak to třeba byl jako těžký okamžik, když člověk si jako uvědomí, že vlastně to může skončit, prostě, že se může objevit něco, co jako člověk neovlivní. Že? Já si pamatuju, jak jsem jednou vylez ze sprchy prostě a říkám jako, ale já s tím virem prostě nejsem schopný jako nic udělat, jo? Že to je vlastně první výzva, s kterou vlastně se nedá dělat nic, prostě nemůžu nic, prostě založili jsme nějaký projekty, aby jsme pomohli těm lidem, co přišli o práci a podobně, ale nemohli jsme prostě to jako s ním musíme žít, nějak jako vyřešit prostě, jo? Takže jasně. To bylo jako hrozně, hrozně nepříjemný. Jo? Jak moc se liší startup Jobs teď a před 9 lety? Přemýšlí teďka nad vedením firmy víc strategicky, nebo jak se to proměnilo? Tak ono před 9 lety jsem vlastně byl sám. Takže tam jako nějaká strategie vlastně úplně nebyla. Že to byla hlavně ta operativa. Prostě
tady něco dobastlit na webu. A myslím, že jsme se jako hrozně posunuli, že předtím to fakt bylo fakt jenom jako hloupá webovka, která to moc neuměla. Když se někdo přihlásil na nabídku, tak to spadlo do databáze. Já jsem to ručně posílal firmám prostě e-mailem a tohle jako jsme vyřešili spoustu věcí, vymysleli jsme spoustu věcí, ať už jak ty lidi přivíst, jak jim pomoct, ať už se vzděláváním nebo nějakým zajímavým obsahem. Takže je to úplně něco jiného a těch 9 let zpátky mě nenapadlo, že jsme z toho schopni stvořit něco takového. Jasně. Když teď se bavíme teda 9 let zpátky, teď na mě tady kouká náš pan Žralok, jak tě napadlo tenkrát, že to bude zrovna Žralok v případě startupů? Pravdivý příběh nebo no, ten pravdivý mediální příběh? Podle mě si o tom na to nikdy nemluvil. Jako, takže... Já jsem to napsal na blog, ale tam nikdo nechodí. Takže... No. Nebo to bylo, já jsem potkal takový hezký obrázkový fond a schoval jsem si tam, byl takový, v trojúhelníku tam byla ploutev s vlnovkou, tak jsem si to schoval, říkám, to by se mi mohlo někdy hodit. Asi za měsíc jsem potřeboval logo Startup Jobsu, tak jsem tam prostě vrazil ten trojúhelník s ploutví k tomu takový jako fakt děsivý fond, který mi byl napsaný Startup Jobs. A najednou prostě jsme tam měli Žraloka a vlastně ploutev a pak jsme museli trošku vymyslet ten příběh, že prostě buď Žralok, prostě pracuji pro startup, ale myslím, že to jako hodně pomohlo nějaký ten branding a to, že všechny ty pracovní portály přijde jako hrozně sterilní, že to je jako nepříjemné místo, kde chodím odesílat CVčko a tady tím Žralokem jsme tomu dostali trošku nějakou lidskost v podstatě, nebo nějakou jako pozitivní energii. Takže když to vlastně nebylo plánované, že by měl být někde Žralok, tak myslím, že se to jako vyvinulo moc hezky. A... Jo, myslím, že... Z původně jako velmi děsivýho loga, protože to si pamatuju, to byl první feedback, co jsem vlastně dostal na startup, že psali myšlenka super, vypadá to super, ale to logo je hrozný. Tak jsem rád, že jsme to tehdy s prvním grafikem Michalem jako fixli a máme z toho naši ikonickou ploutev. Okay, skloníme se teda teď. Jo, pojďme se trochu odklonit od Startup Jobs k hledání práce. Jaký největší chyby podle tebe lidi dělají, když hledají práci? Nebo jich spousta. Největší. Největší. Jako z toho, co vidím, tak třeba jako nečtu inzerát. Takže se pak hlásí na pozici, která není pro ně. Což zjistí pak třeba, že nějakým, u nás je to jako rychlý, že u nás to zjistí v prvním kole, když si s ním zavoláme, zjistí, že to není úplně pro mě. A nebo my po nich třeba chceme úkoly, jo, aby splnili úkol, když se hlásí na pracovní pozici. Když ten úkol nesplní, tak pro nás už má jako velký černý puntík, že tam to asi nepůjde, protože ten člověk není schopný si přečíst jako základní zadání. Takže to jsou chyby, pak se hlásí jako na pozice, na který pro ně jako nejsou relevantní, ale teď záleží, jako jestli se baví o těch jakoby dobrých kandidátech, nebo pak je jako taková množina lidí, kteří prostě zkoušejí cokoliv. A... Spíš možná, jakoby, jak se třeba za těch 9 let, jakoby ta leta, jak se ty množiny, jako hejbalo se to nějak, nebo je to pořád víceméně, jakoby ta skupina lidí, co to zkoušejí, jako všude možně. Já myslím, že to spíš roste, jak jsme vlastně větší a jak nám chodí víc. Jo. Lidí, kteří jsou jakoby z toho širšího publika, tak se objevuje víc takových lidí, kteří prostě přijde a přihlásí se na 30 inzerátů a ve finále to nedopadne na žádným, protože ten člověk má jako hrozně velký rozstřel a prostě jenom to zkouší. Nebo pro čemu jsme se vždycky jako vyhejbali nějakým hodně cíleným marketingem, aby jsme přivedli jenom ty relevantní lidi a nepřivedli tam prostě milion návštěvníků na pozici a pak museli ty lidi vlastně filtrovat. Co nejhorší ono pak dělají firmy, když hledají ty lidi. Je to taky chyba nějaká v inzerátu, třeba že je špatně napsaný, že neodpovídá té pozici, nebo je moc stručný, nebo naopak moc dlouhý. Co jako nejčastěji co vidíš, že bývá ten problém? Tam přijde jako největší nepochopení, že popis nějaký pracovní pozice není pracovní inzerát. Což spousta firm prostě veme, ten člověk bude dělat tady seznam věcí, tak to vrazíme na web a řekneme, že tady je prostě pracovní inzerát. A nikdo nad tím, nebo jako spousta firm nad tím ještě nepřemýšlí, takže je to inzerát, je to prostě reklama. Takže to musí nějak zaujmout. Mám prostě prvních, nevím, 5 vteřin, než ten člověk to očima projede a jestli tam vůbec zůstane. Jo, a tohle to, jako snažíme se furt těm firmám říkat, aby to nebylo prostě jenom seznam, jako požadujeme, nabízíme, ale by s tím trošku pracovali víc. A to je podle mě jako největší chyba v tom přemýšlení nad tím, že to prostě je to reklama, která zase jako nesmí být klamavá, že to prostě, když tam řeknu, že ten. Což je taky pak chyba, kdy ty firmy popisují tu firmu, jak si ji představují, nebo jak si ji vysněli, a ta firma taková není, že? Takže ten člověk pak po prvním měsíci stejně odejde. Vzpomněli se na nějaký případ, kdy nad tím někdo, nějaká firma přemýšlel až moc a vymyslel vlastně nějakou totálně bizarní věc, kterou tam nakonec fakt jako nechalo. A
A jak to fungovalo třeba taky? Jako bizarnosti se objevujou a v podstatě ono je taková jako sázka trošku do loterie, že jako vyjde to jedný z 10 bizarních kampaní, mi přijde, že to vyjde. Měli jsme nějakého toho krotiče opic prostě, ale to bylo jako fakt hezky napsaný, prostě bylo to chytrý, tak to fungovalo. Když jsme řekli, že tohle to byla jako zajímavá kampaň, tak to zkusilo napodobit pár firm a těm to třeba nefungovalo vůbec. Že vám to musí jako vycházet i z té firmy, takže my když tam dáme něco trošku jako šílenějšího, protože ta kultura není úplně standardní, bych řekl, nebo není úplně normální, tak jako furt to vychází z té firmy, ale když tam je prostě zase taková ta prvoplánová, prostě nadspůtám nějaký smajlíky, napůjšu tam nejvíc blbý slovo, co mě napadne, tak to nefunguje. Marketing Guru a Java Ninja, to už prostě asi úplně... No, to bylo 2014, 2015 byly, a to bylo fakt jako každá třetí pozice byl Guru a Ninja a všechny to tyhle superhero. Ale to frčalo, to už je tak 5 let zpátky. No. Zkoušel jsi něco takového ty? Já vím, jako, že jsme zkoušeli takový kampaně, kdy jsem potřeboval PHPkaře, ale historicky něco, o čem bychom nevěděli, asi nic takového nebylo, viď? My jsme vlastně jako neměli nikdy moc problém ty lidi najít, protože z principu toho, co děláme, prostě vystavíme inzerát a ty lidi přijdou, což já se vlastně snažím, že kromě asi jednoho člověka vlastně všichni lidi se přihlásili na ten inzerát, protože to je to náš core business, tak kdyby ty lidi jsme si někde headhuntovali nebo něco takového, tak kdybych měl pekárnu a chodil jako si to kupovat někam do obchodu prostě. Jo, takže a my jakož tu inzerci vlastně docela dobře umíme, jinak bychom tady nebyli po 9 letech, tak většinou není potřeba úplně vymýšlet něco extra. Okay. Je taková extra otázka. Zamýšlel ses někdy, nebo když si asi jako studuješ náš obor, nevím, jestli to děláš, ale přemýšlíš někdy nad tím, jak se bude hledat budoucnosti, nebo o nějakých nových formách zaměstnávání jakože v budoucnosti. Já jsem teď slyšel pár takových podcastů, když se bavili o tom, že lidi budou střídat zaměstnání se třeba každý 3 dny a prostě bude to, že budeš někde na 4 židlích a prostě budeš to mít totálně volný a budeš mít na to apku a děláš se někdy až takhle do budoucna. No vlastně na něčem podobně pracujeme třeba v Nelise. Já tomu říkám, jsme trošku skopírovali z Kiwi slovo jako interlinking, jako propojování pozic, to je něco, kam bych se chtěl časem dostat. Kdy vlastně by si na začátku mohl říct, ale bych potřeboval vydělat 50 měsíčně, mám tyhle ty dovednosti, chtěl bych pomoct nějakým ziskovce, která dělá se zvířátkama a jako najdi mi prostě systémy něco. A na konci by mi to mohlo třeba vyplivnout, že hele, tady máš prostě 3/4 úvazek v nějaký korporaci, která furt jako zapadá do toho, co chceš dělat. Tady máš prostě nějakých 20 dobrovolnických hodin měsíčně někde. Do toho tady, nevím, umíš copywriting, tak tady máš 3 tasky, které můžeš udělat dneska. A najednou to máš jako propojený, vlastně splně to, co vlastně potřebuješ. Jo. A to by se mi líbilo, kdyby byla jako budoucnost toho, že si jako nakonfiguruju tu práci a nějaký systém je to jako hezky poskládá. To by bylo hezký, no. Jo, ale obecně i v tom hledání práce tam je jako hodně velký prostor, že občas mi přijde, že jsme trošku jako 90-kový přístup takový, jako, že se vystavují inzeráty, jo, takže časem bych rád třeba, když přijdeš k nám na Startup Jobs, tak my už vlastně víme, co jsi hledal, víme, na co se zhlásil, tak prostě může na tebe na homepage čekat prostě už jenom ty 3 pozice, které jsou dobrý pro tebe. Jak chceš poznat svoje zaměstnance, tak bys měl poznat toho uživatele, prostě tak k tomu přistupovat. Jo, jako je to spoustu jako o sběru těch dat a nějaký personalizaci, protože teď vlastně většina těch jobboardů my v podstatě funguješ, takže přijdeš a teď ti řeknou, máme tady prostě x tisíc pozic, co hledáš, jo. A časem se máme dostat do té pozice, jo, jasně, máme tam x tisíc pozic, ale tady jich 5 pro tebe. Jasně. Na tyhle se dívej, nemusíš koukat na jako milion dalších. Dálka. Myslíš, že by se lidi měli zamýšlet nad kariérou nějak dlouhodobě do budoucnosti, nebo že by naopak měli brát to, co je jako momentálně baví, nebo co jim přijde momentálně relevantní, nebo je lepší prostě mít nějaký big picture? Já si u toho to vždycky představu programátora, jak se to programátor takhle nad tím jako zamýšlí. No. Jako, tak určitě jako dává smysl mít nějaký jako kariérní cíl prostě, jako, že chtěl bych se někam dostat, protože pak se líp vybírá to co. Ale myslím, že teď jak je ten jednak jako pracovní trh docela otevřený, že prostě ta práce se hledá docela snadno teď, že těch pozic je víc než lidí. Tak a zároveň těch možností je spoustu a spousta lidí vlastně se hledá prostě, že udělali nějakou střední, pak šli na nějakou vysokou, aby dostali titul, ale vlastně jako úplně nezjistili, co je baví.
nebo v čem jsou dobrý, tak jako tam je úplně jako v pohodě si prostě vyzkoušet tu práci. Mm. Jako jít si vyzkoušet dělat do toho startupu, zjistit, jestli to funguje, jít si vyzkoušet dělat do korporace, protože člověk zjistí, že třeba tomu sedí víc. Vyzkoušet si různý obory, to je podle mě jako v pohodě. Mm. Ale jako by bylo fajn, kdyby jako se nad tím ty lidi zamysleli. Protože my, když jsme se bavili, když jsme spustili Bez práce, když jsme pomáhali lidem vlastně s kariérou, tak já jsem měl pak jeden dlouhý hovor s jednou slečnou, která nám pomáhala. A ta říkala mě, přijdou prostě lidi, kteří řeknou, já chci být grafik. Tak se jich zeptá, jako, co chceš dělat za grafiku, jako webovou, nebo tiskovou, nebo jako do novin. On nevím něco prostě. Jo. A že jdou jako střemhlavě někam, ale vlastně vůbec jako neprozkoumali ten obor. Nevím, chci dělat marketing, jo. Jo, a v marketingu člověk může dělat miliardu věcí od televizních reklam, což je nejviditelnější, až jo. Po nějaký klikání PPC, čeká analýzu prostě dat. A tohle mi přijde, že ty lidi občas jako slepě skočí někam a pak se tam trošku plácají. No, to možná právě ty lidi, co se pak hlásí na všechny ty pozice. Jo, přesně, no. Že teď se jako poslední dobou řeší furt jako investování jako peněz jakoby někam, ale tady vlastně investuješ jako hromady času, že jo, v té práci a jako taky stojí za to se asi přemýšlet, jako jestli za 5 let se na to budeš dívat podobně, no. Hmm. A pak je taky dobrý se jako podívat na to, kam vlastně jde ten trh, že některé práce prostě tady za pár let nebudou. Ne. A je potřeba přemýšlet nad tím, jestli to je ta moje práce a kam se jako posunout. No. Když se teď podíváme teda na totálně spokojeného zaměstnance, který vlastně nemá co řešit jako a je přesně tam, kde bych chtěl jakoby, tu chvíli být a vidí to tam jakože na dlouhodobý vztah. Myslíš, že je v pohodě, když si jednou prostě, dejme tomu třeba jednou za rok, se mu zachce zjistit, jak je na tom prostě na trhu práce a skočí prostě na jeden pohovor, aby jakože věděl, jak je na tom? No, jako zažil jsem to z té druhé strany, jakože ze strany zaměstnávatele, já asi jako nechodím koukat, že bych mohl šéfovat jiný firmě. Trošku přijde, jako, že jako je fajn, když se to pak jako, můžeme si to otevřeně probrat, to je jako fajn. A přijde mi to trošku jako neupřímný jako vlastně ke všem stranám. Že? Prostě, když jdu na pohovor do firmy, kam vím, že nenastoupím, tak v podstatě jako plejtvám jejich časem a ukazím jim statistiky náboru. Že? A teď oni že jsou načištěný, mají tam super člověka, kterým stejně jako ví, že prostě jim řekne ne. Mm. Tak jenom jako z tohohle pohledu. Ale určitě dává smysl nějaký market research si udělat, podívat se třeba, kolik je těch pozic aktuálně, podívat se třeba na nějaký, jako existují nějaký platový průzkumy a podobné věci a dá se s tím pracovat, no, ale nevím, no, mě to přijde takový jako... My to dělat nebudeme. Je to zvláštní, no, ale mimo kolik to třeba začalo dělat rozdíl s lidí a taky, jako na tím už teď přemýšlím, jako jestli to je... Já jako zažil jsem to a je to tak, pak takový jako zvláštní, jako, že byl jsem tady na pohovoru, já tam nechci. Ale nabídli mi tolik peněz, že? Tak bych to chtěl jako zvednout, nebo no, snížit asi ne, že? Jsme u těch pohovorů teda, tak na jaký nejčastější otázky se ptáš? Vím, že to je taky taková obligátní otázka, ale co jako naopak není třeba až tak tradiční, ale myslíš, že by to mělo zaznít na tom pohovoru, abys poznal, co to je vlastně za člověka naproti tobě. Ty jsi většinou u těch finálních pohovorů, jakoby, ale kdyby si jako musel jakoby, taková ta, co tě rozlouskne, kde se ten člověk pozná prostě, že to bylo. Já už se jako moc vlastně neptám, že jo. No právě. Já spíš pozoruju, jsme přišli na nějaký koncept, že spíš pohovoru je naše terka, nebo vždycky jako z toho oddělení, kdo nabírá. A já spíš jako sleduju ty reakce a sleduju toho člověka. Kde mně přijde, že většinou už jako během prvních 3 minut prostě vím, jestli to bude fungovat nebo nebude. Když jsem ten 6. smysl prostě díváš. Ono už jsem jako viděl jako spoustu lidí. Akorát je blbý toho člověka po 3 minutách poslat domů, tak s ním jako těch 20 minut, půl hodinku strávíme. Ale když pak mám nějaký ty finální kola v podstatě, tak já se spíš snažím jako zjistit, co to je za člověka. Už beru, že prošel nějakým ověřením toho, že když se hlásí na marketiáka, takže více je Facebook a umí na něm dělat kampaň. A pak mě zajímá vlastně, co to je za člověka, co řeší, jak žije, a jestli jsme schopni jako navázat nějaký vztah jako během té chvilky. A jestli to bude meče do toho týmu asi. No, jestli to přesně jako takovou tu chemii, v podstatě člověk hledá. Jsme měli jeden pohovor s programátorem, který tady pracuje, toho jsem viděl poprvé. A strávili jsme spolu asi jako hodinu a půl jako diskuzi. Vůbec jako nevím nad čím, ale bylo to jako hrozně fajn. A to byl vlastně jediný člověk, kterýho jsme vzali jako hned z fleku na pohovoru, prostě pojď se přidat. A bylo to vlastně hrozně super. A takže já spíš jako kontroluji to, aby ten člověk zapadl do týmu, protože když jsme, co se nám taky stalo, že jsme vzali člověka, který úplně jako nezapadl,
tak tady prostě po prvním týdnu už tady byl jako rebel, jako že lidi nebudou chodit do práce, jestli tady bude sedět ten člověk, protože jako hrozně divnej a nezapadá a to jako člověk nechce si jako jedním novým členem rozbít ten zbytek týmu. Mm. Jo, to je pravda, to je pravda. Stáváme se už k odlehčení otázkám. To uteklo. Otázky na tělo. No, zajímalo by nás, u čeho dokážeš po práci vypnout. Co děláš, aby ses trochu oprostil od všech tásků? Víme, že jsi to jednu chvíli řešil tady, že to je těžké občas vypnout. A to řešíme tady už asi v té době my všichni docela. To na mě zkoušel vlastně, že to máš zatek v rámci nějaký terapie. Mě tady nutil jako hodinu sedět a nehejbat se a nic nedělat. To bylo hrozně zajímavý. Nejdelší hodina tvýho života. A bylo to ve finále jako příjemný, ale od té doby jsem vlastně neměl nikdy hodinu, kdybych jako seděl a nic nedělal. Jakože jedna věc jsou děti, že když přijde člověk domů a teď tam naběhnou, že táta, jako jdem si hrát, to je super. A pak jsem zjistil, že já jsem zkoušel, jako, že všichni čtou a přečtou spoustu knížek. Nebo... A pak jsem dospěl k tomu, že si prostě pustím Netflix, pustím si nějaký dobrý seriál a to mě vlastně jako baví nejvíc. Zkoušel jsem nějak jako hrát něco na PlayStation, ale mě to pak taky nebavilo. Že možná, jak mám i nějakou filmovou historii, jsme jako točili amatérský filmy, tak prostě mě baví si pustit něco třeba trošku bizarního, nebo spíš jako hodně bizarního. A to vlastně mi přijde fajn. No. Já si myslím, že občas, jako když se na něco koukáš, nebo když se mnou bavíš o tom, jako že jsi něco viděl, tak vždycky jako to často začneš nad tím přemýšlet i nad tou, jako, nad tou prací, jakoby, jak by se jakoby ten nápad jako implementoval jako do té činnosti, co děláme. Jako. Děláš to jak nějak pravoplánově, nebo tě to vždycky jenom prostě trkne? Já mám to jako furt naskakuje. To je takový, že jako asi nejsem schopný technicky odejít z práce a nespomenout si na ní. Prostě. Vždycky něco naskočí, nejlíp mi funguje sprcha prostě. Nevím, až pak přijde teď za koronový období účet za vodu, ale... To je hrozně divný, co prostě vždycky ta sprcha, jako vezmeš prostě. Akorát ještě jsem nevyřešil, potřebuji tam nějaký poznámkový bloček, abych si to mohl psát. No právě, občas... ještě navíc. Tam ta psychologie, že jak člověk jako opustí tu místnost, tak ty myšlenky tam občas zůstanou. Jo, takže... Díra na trhu, jo. Když se ráno probudíš, je práce první, a co si vzpomeneš? Když mě čeká natáčení podcastu, tak jo. Ale jinak to. No, já jsem tím přemýšlel vlastně, co dělám jako první. A teď se mi stává, že se probudím dřív než budík a první, na co myslím, jestli už je čas se podívat na ty hodiny a pak si většinu otočím a přijde mi, že jsem občas jak ten popa bobek, že, jako, že ještě se mi nechce zvířat tého pelechu. Ale jako jo, prostě mám tam ten telefon a většinou projedu, prostě mrknu na Slack, mrknu na mail, než vylezu z postele. A záleží teda, co je to za probuzení, když mi po víkendu přišli přepadnou děti, že táto vstává, tak člověk ten telefon tam nechá. A poslední otázečka. Typně si, jak moc nebo jak často tě lidi hledají na Google? Tvoje jméno, přesně. No. Správně napsaný. Správně napsaný. No to už je horší, tak to těch moc asi nebude. Na překlepy jsem se teda nedíval, tak to ještě možná to... Jako, řekl bych, že minimálně jako 4 hledání tam budou, protože většinou mám jako rituál, že v neděli, když si připravím plán na další týden, tak si ještě vygooglu, jestli něco nevyšlo, protože já to spíš beru jako monitoring médií, který mi chodí pak v pondělí, ale přesto to hledám a si říkám, že jako, že asi to můžu hledat jako 3 typy lidí. Jeden jsem já, že se jdu podívat, jestli nevyšlo něco, nebo někde o mě něco nepíše. Pak mi přijde, že dost lidí si to googlí, když chodí na pohovory. Protože jsme tam měli spoustu lidí, v tom udělal jako dobrou práci Jirka Rostecký s mladým podnikatelem, protože na to se podíval jako tak, většina lidí. Prostě asi všichni, co tady pak nastoupili, tak měli tenhle tu přípravu. A pak mi přijde, že mě nahání nějaký jako různý... Lidi se mi snaží něco prodat, většinou z Indie, nějaký pochybný SEO služby a podobné věci, tak počítám, že to asi taky googlujou, protože občas se snaží trefit ten e-mail, to je jako vidět, podle mě mám i různý varianty e-mailu. Takže si to může být, nevím, 40 třeba za měsíc. Je to 30 až 50, jako docela. Dobrý. Tak to je docela dost přesný. Tak po podcastu to bude ještě víc určitě. Já doufám. To lidi spíš nehledají. Abych rád byl spíš ten člověk. Pozadí, řešil se to někdy, jakoby, co čím je oblepená tvoje výsledná stránka na Google? Na tvoje vlastně jméno? Nevím, jako svůj osobní brand? Já se vždycky koukám jenom, co vyšlo za poslední týden, takže já vlastně nevím, co tam je, když se to dá hledat jako obecně, ale vzhledem k tomu, že lidi hlásí vždycky na pohovorech toho mladého podnikatele, tak bych řekl, že ten tam bude někde nahoře. A teoreticky, že mám blog na vlastní doméně, tak ten by mohl asi vyskočit nahoru.
Ideálně, aby tam bylo Startup Jobs. To by se taky hodilo. Ano. No. Tak to můžeme na tom zakrnout teď asi. No tak jo. Tak jo. Tak ti děkujeme. My ti děkujeme. Super rozhovor. Díky za pozvání. Můžeme si dát ještě druhý kolo někdy. Jo, myslím, že určitě. Do roka a do dne.